jsem Mati a vítám zase dalšího Robloxu tady s Vendou. Čau. Venda tady někde pobíhá. Dneska tady máme po další době Murder Party a já jsem hned umřela. Já to neuvedu. Byla jsem šerif, když tak, a hned jsem umřela. Skvělý. No, Maki byla šerif, já jo. Jsem byla šerif, no jasný, tak trošku. Všimně nevím, jestli tady něco novýho je, není, takže se na to hezky koukneme. Něco pravděpodobně stola, podle mě jsme tam možná neměli, ale nejsem si upřímně jistá, ale to nevadí. Koukneme na to, celkem bych možná chtěla utrácet, protože mám v celku hodně peněz. Jakože divný na mě, ale fakt jich mám hodně. A jako říkám si, že bych možná do něčeho jako investovala. Nebudu vůbec jako kecat, jasně, nějaký úkoly to řešit nebudeme. Jako celkem se mi líbí tehle ten mečík, ale já mečík mám strašně jako hezký a v celku bych jako chtěla, když už, a Venda už taky mřel, celkem bych chtěla jako získat nějakou zbraň pro šerifa, protože to doteď ještě nemám. A říkám si jako, která by byla asi jako nejhezčí. Ne, to se mi nelíbí, to se mi asi jako nejvíce mi líbí tohoto. Chcem do toho investovat a já do toho investuju. Já mám nový počítač, já mám počítač jako Nintendo 3DS, koukej. Počkej. A vy to už máme, už hodněkrát. Já to neměl. Já jo, ale získala jsem. Tyvogo, já jsem získala tenhle ten zrovna meč, ten, o kterém jsem říkala, jakože je fakt dobrý, to mě nezajímá. Fakt jako hezký. A jako on vypadá jako dobře na těch zádech, jo. Sice jako man, já mám jako vlastně jako skvělý meč, jo. Mám zrovna rarovej tady i tenhle ten výdom, co mě neviděla, že mám, vidí to, vidí to, jo, něco podobného, Vendo. Ale dám si ten červený, ten hezky se mi tam výjímá, bohužel zbraně nemáme a to 3DS, to mám dvakrát dokonce, Vendo. Aha, vidíš, no tak já jsem ho neměl. A já mám teďka, jo, já mám malovací, okej, okay, jo, tu si nechám, kouknu, jestli bych tady něco nechtěla změnit, možná tohle bych se mohla změnit na vánoční už, tady necháme asi toho, ne, dáme taky sněhuláka, teda toho druhýho a tady nic. Ha, jsem party planner, jsem ráda, že jsem to momentálně změnila. Dobře. Jsem velice, velice ráda a teďka jako si říkám, že teďka vytazím a budu házet, jo, jeden. Tam to střel, přesně, druhý, skvělý. A už někdo zabíjí, vezmem si tady koníčky, jo, tam už někdo možná umřel, ne, tam někdo je. Ježišmarja, teďka si říkám, kde to je, jo, Vendo zabíjí, Vendo. Ne, ne, nikdo nezabíjí, ne, ne. Já tě viděla, ježišmarja, tady nějaký druhý týpek, co tam byl. Mati, pojď sem. Ne, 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 party planner, Venda, nestřílej po mně. Maki! Ty fogo! No to ne, Vendo, Vendo, už, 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 už. Ne! Sice nevím, jak jsem to zvládla kvůli tomu, že jsem střílela. Střílek, maniak z jedné strany na druhou. Tak. Přesně tak, jen tak, tak. Dáme si zvuky navíc, měla jsem to sice na max, ale teďka jsem to zase dala níž. No to nevadí. Jsem ráda, že vlastně nevím, jestli jsem někdy vyhrála jako ten prostě plánovač party, nevadí. Jinak určitě to bylo rozhodně, protože mi v popisku videa najdete tam i Instagram můj a samozřejmě merch, odkaz na merch. Takže tak. A samozřejmě můžete hodit like na toho videjko. Venda hodil jump dolů. Jo, já jsem si rovnou skočil. Trošku mě mrzí, že tady nejsou nový mapy, ale tak jako co se dá dělat, jako kdo to nezná, tak si to musíte zahrát, protože tohle je jedna z her, která tady celkem taky dost často jsme ji hráli kvůli tomu, že ona je jako dobrá a zároveň je to strašně rychlý. Teďka jsem vytáhla svůj meč a jako moc jsem nikoho ne... Vážně, vážně, pojď sem. Vážně. Kámo, musíš furt skákat, jako fakt. Ty máš meč, viď? No, jasný, že jo. Dva meče, jo, vážně? Kde kápu. Máme dál tamhle? Jeden by mě nedostal. Přesně tak, Vendo, jeden by tě nedostal a říkám si, kam teďka jdu, tady mezi kravičky, to nebude se třeba někdo schovat tam, že já bych se tam celkem schovala. Prej, Pavel, vážně? Děkuji. Co vážně, děkuju. No, evidentně Pavla někdo zabil, že úplně se to děkoval tady. Stává se. Jinak ty typci, jako chybí nám ten hacker, jak tak kouká. A tamhle byl a teleportnul se a celkem by mě zajímalo tamhle holky. Musíte za ním běhat, vidíte ho, tady někde byl. Ježišmarja, to jste ho nemohli. O můj bože. Člověk se potom musí postarat sám. Kde je? Ano. Kde je? Kde? Fight?
Jedna. Dvě, druhý, order. Tam. Zapě. No, druhý vítězství lidi, tak za tohle si jako už zasloužil Mike. Druhá hra a já vítězím opět. Půj. To je taky dost neobvyklý. To je má, ty po dlouhý době hraješ, jenom má tobě to tak, jde. Jako, to jako je to pravda, po dlouhý době to hrajem a je divný, že mi to až tak moc dobře jde. Holc to chtěl nějakou pauzu, ale jsme se opět do toho dostali, aby mi to šlo. Jsem ráda. Kdo budeme tentokrát? Já jsem vždycky přála, že být nejradši jako, ne zrovna šerif, ale hacker, protože to mi přišlo jako vždycky jako nejlepší. A poslední dobou, i myslím, že u těch posledních videí jsem měla celkem problém být ten hacker a vidím, že tomu není jinak. Tady máme hackera vedle sebe, skvělý, což mi jako k prdu, já jako zabíjet můžu, že jo. Tady, tahle mě nezabila, okej. Okay. Tak budíš. Vendo. Tak to seš. Co, já tady skenuju, víš. Tady skenuješ. Ježiš, ale to je taková otrava to skenování, že mi tak nebaví. Já se vůbec nedivím, to je takový vždycky nadlouho a říkáš si, a proč. Když má někdo jí teďka zabil? Nebo se mi to zdálo? Ne, to ona jenom asi spadla. Spadla. Já si teďka říkám vedle mě týpka a říkám si, typo, doufám, že jako je innocent, že mě jako nekuchne, ale vypadá to, že asi v cajku. A zatím mi přijde, že nikdo jako nestřílí. Jo, mi to taky tak přijde, nebo já to někdo zapomněl. Nezabíjí, takhle to myslím, nezabíjí. Já jako střílet můžu, ale koukám na to, jako kdo by to teoreticky mohl být a zatím nikdo. Ani jako nic neslyším. Nevím no, kde nikdo je. Možná radši, sice máme ještě minutu. Party planner, scanning, super, vážně mi skenuješ. Maki je šerif, ano. Jsme spolu v týmu. Počkej, že my dva jsme spolu. No, jsme spolu, to co je tu. Ne, dobře, tak ne. Taniny. Počkej! Ok, tak dík. No. Ona tam vytáhla meč, teda nůž. Ta v dálce? Ne, už je mrtvá. Ne, ta pod tebou. Aha, on tu bohejkoval. Dobrý no. A to, já jsem jí právě chtěla trefit, ale nevím, proč jsem teda umřela. Že jsem trefila, nevím. Jo, že jsi trefila Innocenta, určitě. Ale když ona vytasila nůž. Tak, nevím, nevadí. Třeba nevadí, ten nůž nebyl. Nevím. Byla to atrapa. I to je možný. Sice nevím, co vytasila, ale vypadalo to jako basic nůž. Oh, co se šerko? Šerif. Já takže budu hackovat. Šerif. A to už někdo zabí, Já hezky hackuju. Dobře, já tadyčka tady trsám. Tamhle ta holka, viděli jste jí? Jako celkem jednoduchý bych řekl. A ta holka. Fuck! Jsem mrtvá. Dobře. Já nevím, já... zrovna jako tady asi ten šerif prostě jako moc nejde. Já si myslím, že mě tady nikdo asi teďko nechytí. Říká, že mě nemůžeš spektatovat, ale já jsem nahoře na bagru a nikdo mě nevidí. Počkej, ne. Takže jsem se portnul. Viděla jsem právě. Budeme samozřejmě Vendovi držet palce, protože bylo by to skvělý, kdyby vyhrál. Sice jsi už poslední, víš co? A tam jsem umřela, tam je moje zbraň. Ano, jsi poslední. Dobře, tak musíš tajně doufat, že se mi to podaří. No, já to budu doufat, že tě jako nenajdou. Už mám 75%, dobrý. Vidím, napsal to tam hezky. To se mi třeba vždycky na týhletý hře líbilo, že vlastně ti to píšou u toho hackera, kolik má ten hacker už uděláno. Ale třeba škoda, u toho, co hází ty čepičky, takže tam to třeba napsaný není. To je pravda, no, ti to píše, že kolik z kolika, no a takhle, no, ale to je, nevíš nikdy, kde jsou. No, jasný, ale tak píše to spíš tobě, ne? Podle mě jako ostatní to nevidějí. Jo, to jo, jenom tobě. No, což je jako napad, že jo. Nevadí, dneska jsem teda 20 koinů, dobrý, tak jednou se třeba hodit budou, teda v tom doufám, že aspoň třeba na ty Vánoce, protože na Halloween vlastně nic nepřidali, pokud se nemýlím, tak aspoň na ty Vánoce by mohli teoreticky něco přidat, což jako uvidíme za pár dnů v podstatě, jako za pár týdnů a uvidíme no. Jako byla bych ráda, protože minulý rok zrovna myslím, že něco bylo. Já už si vůbec pamatuju. Že ta hra už umřela, což nevíme. Nějak je to možné. Ok, jdeme další. Ne, už zase detektiv, Ježíš Maria. Jo. Budeme tady běhat v kukurici. Takže Maki je murder. Jo.
Mám už rovnou na sobě klobout. Klobouk. Prostě jsem se netrefila, váš jsem se netrefila, jako fakt. Pocem. To fakt, Maki. Pocem. Jo. Co? Vážně? Jo. Do prčí zbačen tam stýla tý... A on byl zrovna štěrý, tak to je smůla. To je hodně špatné, no. To je velice špatné. Tam jsem viděla dokonce i Vendu, že tam ještě běžel. Ne. Počkej, já ti dám klobouk, jo? Super, kdo vyhrál? No ty děláš prču! Co? Tak to celkem dobře ochcel, to musí se nechat velice dobře si to ochcel. Prostě neměla si za mnou lézt? Takhle to řeknu. Ale já jsem chtěla. Je to divný, ale chtěla jsem. Oj. Prosím, teďka už chci být něco jiného než šerif a murdr. Ano, budu innocent. A super. Rozhodně jsem si tohle vždycky přála. Jaký pocem? Nech mě. Tak. No dobře. A to mě teďka prozradí. Teďka to tady všechno dělá ty partikly. Mám to. A dobrý, tak dobrý, jsem spokojená, aspoň jsem nebyla zavražděna. To bylo celkem dost rychlý tohleto, no. A tak to je velice dobře, ne? A jako jo. Myslím si, že si asi něco budu moc koupit. Jo. Mám, už mám 300, takže já si říkám, co bych si koupil, tyjo. Nějakej boxíček, no ale jakej? Boxíček, hele já nevím, tak jako já jsem si koupila ten jeden a získala jsem vlastně meč, nebo nůž. Jo, dostal jsem nějakej zase počítač, on je fakt super. Já furt dostávám kompy. Bohužel. Jako je pravda, že těch mám asi taky nejvíc. Asi jo, rozhodně. No. Ježíš Maria, fakt dneska dostávám retardovaný věc. Zase dětku, innocent. Je? Co? Takže nechoďte za mnou, nechoďte za mnou. Já koho můžu střelit? No to nevím. Jsem tam nechtěla, sakra. No prostě, kam se můžu schovat? Já tady nechci bejt. Party plunder, utíkám se, mám králíka na tom, na hlavě. Tady se schováme. Dobře, králíka na hlavě. Tady se schováme. Tady zůstaneme. To už mám taky králíka. Nikdo najde, ale to nevadí. Ono jako co si budem? Já nic jiného vlastně dělat nemůžu. Nemůžeš, no. Vypadá to, že možná Mordor vyhraje. Vypadá to tak. Což je na prd. Proč je to na prd? Já jsem v týmu Mordor. Jaha, tak asi Venda vyhraje. Správně. Prosím, prosím. Kurně, já se do ní nestřelím, toho netrefím. Ej, blbý. Co? Ne! Šerif zabil Mordra. Jsem měl být to detektiv, kurně. Je, Venda teda nevyhrál, což vůbec nevadím. Dáme si tak asi poslední dvě hry, uvidíme, protože nemám vůbec štěstí být něco jiného než je Mordra nebo šerif. Po případě teďka Innocent. Ale už jako, takže co jsme teďka? Juj, já jsem šerif. Juj, já jsem Innocent. Budeme spolu kamarádi. Jistá? Já mám dojem, že spíš vytáhneš mečík. Ty vole, já ten ale meč vytáhnul a střelil jsem a... Nevím. A nic. Tohle to je fakt nefér. Je no, věřím. Ale bylo tam... mi to úplně totálně jasný jako. Sorry. To jsem opravdu nechtěla. Ježišmarja, Pavle, pojď sem. Ježišmarja, neže mě trpíš, kde seš? Kde seš? Dobrý, v klidu, v pohodě. Doj, seš mrtvej. Party planner, pojď sem a svědí mě nos a tak je to dost nepříjemný. Já jsem se proškrát. Dobrý. Velice nepraktické hacker, jo, už tam zbývá. Okej, kde jste? Kde jste tady chytá jednu, tak to budu doufat, že ji teda chytí, já se sem dovezu někam nahoru. Uvidíme zda a tamhle. Teďka se celkem potla jako blbě, i když já zase zrovna neumím skákat, takže ono to jako vůbec neví. To je 75%, no to ne, kde se žolka, pojď sem. Jedna, a kde je ta druhá? Ty proč ní nejdeš, no tak to jsme v řeti, že jo, tak to jsme chcípli. Tamhle je no. Že jo, vůbec Mordor mi nepomohl. A tak nevadí, budiš.
budíš. Máme zase nějaký tady questík, co jsme získali dobrý, tak jsme dostali další 20 coinů. A dáme si poslední hru, doufám, že budu konečně hacker. A jinak to říkal už předtím. Ale já chci být hacker, chápeš? Třeba, co když to budu říkat často? A třeba budu, chápám se, že jako takový toto přání, že chcete být tou postavou, tím charakterem, protože tím chci být. A ne, že ne, vždycky se strašně leknu Bendy, jak má tu hrušku na té hlavě. To mi se nelíbí moje hruška. Ne. A víte co sám? Proč ne? No. Innocent. Můžu spadnout tady do té sípky? Já chci spadnout tady do té sípky, no jasný, že jsem nadchcípla. Ty mám vážně, že jsem tam měla u sebe oba dva ty murdry? Vážně, oba dva prostě nahoře, prostě tam se jako nedostaneš a obě dvě, vlastně to byly holky a obě dvě mě tam prostě sekly. Já jsem ti to říkal, že jsi to měla ukončit. A já jsem mrtvý jaký. Skvělý, ukončuju to teďka. Nevadí. Začátek jsme měli velice dobrý, konec byl už trošku tragičtější, ale nevadím. Vlastně jsem si teďka ukradla dva mordry pro sebe, to bylo celkem VIP místo, ne že ne? Umřít jako první obouma dvouma, nevadí. My se uvidíme v dalším videu, takže se mějte krásně a čus. Čau.